co můžeš, klidně hlavu dát. Tak dávej, co můžeš, co umíš, jak to ještě dlouho budem stát. Ty víš, že to všechno jednou skončí, a to můžeš, klidně hlavu dát. Tak děkujeme moc krát, no. Tak přátelé, my jsme tady minulý rok totiž nehráli, takže tato informace, kterou vám teď řeknu, tak je poměrně čerstvá. My jsme minulý rok natočili CDčko. A to CDčko, kterým jsme chtěli uctít taková posta v kapele, díky které vlastně hrajeme. Jo? Kapele, která prostě, to je pro naše vzory prostě, jo. Green Horny, jo. To víme, co je tady, ne? Určitě, samozřejmě. No, a tyhle se Green Horny, ty nás provází prostě celý život a my tu muziku děláme díky nim, no. Dneska se nám povedla těsně, já jsem si koupil hned 3, jo, a fakt dobrý, jo, i ta třetí docela jde poslouchat. No a přátelé, představte si, jak jsme ji točili dlouho, jo. Někdo třeba točí desku měsíc, jo, někdo, já nevím, půl roku třeba, někdo i 5 let, někdo celý život a pak umře a nic nenatočí a prostě takový složitý to je. Tak jestli pak víte, jak dlouho jsme ji točili my, jo. 3 dny. Jo. A mana anděli. No. A potom nám došlo pití, našli jsme domů. Takhle se točí dnesky, ne? Co se s tím budu nějak párat zbytečně, ne? No, dobrý. A tak se to povedlo, je to dobrá deska. Když ji budete chtít, tak si kupte jednu jenom, stačí to. A už je to pryč. Ten tady byl takový stolek, jo? A už je prdne. Tak tam potřebujeme ten stolek zase dát, jestli by někdo byl od té dobroty. Když tak tím dronem, to tam nějak přesun. Tam potřebujeme ten stolek, jo. Tak když budete co chtít, tak se tam zastavte, no a my vám to dáme. No za chvilku bude i ten dron prodávat za nás, tady ty desky a bude pokud. No tak jo, tak a my, abyste nekupovali zajíce v pytli, tak vám zahrajeme takový vzorek z toho, jo. 2 písničky, jdeme na to. Thank you.
máte tu druhou, jo? Ten vzorek takový, jo? Jdeme. Dotlačili ty bedínky, tak tam máme dneska všechny možné desky. My jsme hráli třeba Mohelice, úplně jsme skoro všechno prodali. Měli jsme trička, čepice, ponožky s nápisem co, jo. Vložky do bot, jo. Vložku do karmy s nápisem co. Si úplně všechno jsme měli, co byste, no ale v Mohelice to zůstalo všechno. Takže tady máme pár CDček, ještě tady je, jo. Takže tam potom, když budete chtít, no. A teď vám zahráme píseň o těch chlapech, který mají písek úplně všude, ve všech tělových otvorech, ve všech záhybech, co mají na těle. Dobrovolně ho tam mají ten písek, protože jezdí po písečných dunách se silnýma autama a motocyklama mezi Paříží, und Dakarem. Thank you.
slyším zvíc.